Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 16. 12. 3. 4. 36. 14. 20. 66. 57. 76. 13. 60. 11. 80. 44. 28. 34. 5. 33. A číslo 58. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 4, 3, 8, 7 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.